Poutní místo Praha, Stalin Letná, Praha, matka stověžatá, matka hvězd, srdce Evropy. Ta započatelka kulturních revolucí, nositelka velkých myslí a občanů. Pro tento den přišli jsme sem však, abychom rozptýlili neduhy nad lidstvem, všechny problémy a trable a rozprášili naše vlasy nad řekou, nad městem, naše nesmrtelné vlasy. Jdou tady po všechny časy vlád a takhle plát ve vzduchu, bez toho ruchu, jako andělé na křídlech ptáků, jež nad Prahou bdí, sní, ční, volají a po všechny dny trousí své myšlenky, svou pomývost, svou krásu i svou blahou nesmrtelnost. Jak už to na tom světě bývá, jsou mnohá místa, které mají svoji paměť. A jakoby ve vzpomínkách změti v rozletí se celá ta krásná chamrať toho lidského. A toto místo slavné, vyhlášené, pro mnohé dováží mladé mysli, lidi, bytosti, kteří se zde rádi projíždějí, procházejí. A jak to dnes vypadá, i koloběžkáři dominují zde, projíždějí se. Nebylo tomu tak za mladých mých let. Však oni tak skáčou projíždí a hledají nové kombinace. Tady tohle místo, jak už je tomu, tohle pražská štace, Letná, svobodomyslného ducha místo a jeho útočiště zde. Pro mnohé generace zde pomník stává, je obrovský komunismu zborce. Nyní toto kivadlo, také si perpetuum mobilu, se zde nad Prahou, dnes nehybné, bezčasí, stravuje celý obzor a horizonty nové. V dálce věž Petřínská, cizinci pochlamucují se, hledají smích a své duše. Mnoho boty, mnoho bodky, jako zavázány na šňůru, takhle visí jako životy, jako vzpomínky těch, kdo zde navštívili toto místo a kochali se mnou vyhlídku na Prahu, jež jedinečnou je zdejší matka měst. A jak tak mladý pán po městě velkém evropském prochází se, vidí, jak slunce ještě září, než zapadne-li dnes. A támhle šedavé mračna s přicházejícím soumrakem, jak vybílené, ale stále se černí, šelestění lístečků, dumání malých vln, krok co krůček, noha co nohu mine, prst na prst. A spoza stromů vidíme v dálce věže, odraz jejich lesků a myšlenku uchopit, jak snadno zde jest, jak ta krásná sluneční krova, paprsky sem letíce 8 minut ze slunce, rychlostí světla. Tak tenounce jen pošeptat člověku, co zde již máš, pamatuj, co jsi, neboť to, co jsi, nemůžeš zapomenout.